Krém je s obsahem filtru. Takovou vodu? Termální vodu, která sklidní to zčervenání a umožní v podstatě i to, tu příjemnou aplikaci a nanesení před tím make-upem. A tu aplikujeme až po kréme? Ano? Můžeme po krému, anebo můžeme i po tom make-upu. Aha, jo? Čiže to je na nás, ako jsme zvyknutá, alebo niečo, počkáme, kým si jakne asi tá trvá to voda. Pár vteřin, je vidět, že jsou to jenom opravdu taková jemná mlha, že není pocit. A potom si prekryjeme teda fluidní, která je dobře nanesitelná, jednoduchá k použití. Pokožku, alebo až my ten relax tej pokožke, vďaka tomu, že sa o ňu budú, aký typ pleti máme? V první řadě vždycky závisí na typu pleti. Jo, musíme aktuálně hydratace tak kombinovat hydrataci s UV ochranou na den a na večer dát tu výživu. A zase je to podle typu, každá jsme jiná a komu vyhovuje výživnější konzistence, někomu i na noc přijde třeba příliš těžká a nepříjemná. A někdy to teda si uľahčujeme aj tak, že používáme jeden variant krému aj ráno, aj večer. Je to dobrá volba alebo nie? Sem tam nám môže spôsobiť aj viaceré problémy. A i ty vrásky predčasné. A je veľmi silné. Dobre, ako je to s okolím očí? Lebo vieme, že tam je tá pokožka najtenšia, zároveň najcitlivejšia. Kedy by ste už odporúčali možno používať špeciálne krémy na očné okolie? Tak u té oční péče bych po ní sahla zhruba tak od 25 let, kdy dáme péči, ktorá je hydratační. To už som zmeškala, viete, o koľko rokov? Která je hydratující, ale ano. Je to jenom opravdu tou správnou aplikací je možné.